Smutný paradox je spojen s poslední zprávou. Přesně v den návratu úspěšných olympioniků z Vancouveru zemřel v Praze nejstarší český olympionik Miloslav Loos. Krásně se s ním rozloučili jeho kolegové cyklisti na stránkách www.peloton.cz, když napsali: poslední dosud žijící účastník her v Berlíně dnes ráno ve věku 690 let opustil naše řady a zařadil se mezi nebeské jezdce. Po bok Honzy Veselého a dalších velikánů české cyklistiky. Na kolo sedl ve 14, brzy zazářil v dresu vysokoškolského sportu a na silnici získal 54 vítězství. Jako 22letý mladík reprezentoval Československo na berlínské olympiádě v závodu na 100 kilometrů. Jel 12krát slavné Karlovy Vary a v roce 1937 tu vybojoval titul mistra republiky. Po válce filozof a komunisty vyvlastněný majitel tiskárny nezahořkl a u cyklistiky zůstal. 13 let byl úspěšným trenérem reprezentace. Se svým milovaným kolem se rozloučil až po 90. Branky Body vteřiny končí. Přeji vám hezký zbytek večera.